Teď mi to taky sluší. Hraje někdo za Hamza, ty jo? Já občas, když se to šikne. Já si zkusím ten kulomet, co, kdo je ten kulomet? Ty máš Origins, Fabienko? Takže to se na útok nehodí, to si neber. To je dobrý obrat. Tracer je tady u nás v tom divadle. Já se vždycky někde postavím a budu tam vraždit. Tak vraždý. Rychle zvol postavu, Catherine, jo? Ať ti to nevykopne. Stejně to, jo, no, super. Jo, já zkusím Bastiona. Zkus, to je docela jednoduchá postava. Jo, ale na útok se tohle moc nehodí. No, tak to... on se pak může postavit na ten payload, že jo? Musíš se někam vždycky schovat. No, to jedině potom, jako. Tady nevím, jestli něco zmůžeš, no. Toho Tracerka dostal hned z první. Jo. Ona tam stála jak tvrdý i. One down. To mají nějak hodně čankaritů, nevím, co mi to zdá. Mají dva, myslím. Nebo viděl jsem dva zatím. Ten heal není nekonečný. Aha, proto. Tam mě lítalo nějak víc granátů. Minus Tracerka zase, to je fakt špatná, no. Pome, hodně jsme jich zabili, pome to. Tady je tady v tom. Pome tlačit, pome. Pojďte za mnou a Spectru. Acha, jsme směňáčka. A Zaryu máme v zádech, to je dobré. Pome. Tak. What? To stalo? Dala jsem jí v letu, ale úplně krutě. Nice, pěkná práce. Good job. A já bych chtěl nějaký heal, jo. Já už běžím. Hele, ty s tím Bastionem si můžeš vlít na ten payload a tam se rozložit na dělo a to. Jako nechtěla bych. A... nechtěla bych být na jejich straně. Tady po mně, ježišmarja, to je tadle. Tak jsem tady. Bacha, tady hlavně je. S tím Bastionem prorazíš normálně i štílt, jo, tak se toho nebojím. One down. One shot, one kill. Přebijím. Oh. Ty pipik, ty dostávaj hrozně, ježišmarja. Sopa, nemůžu. Jsem prostě dobrý jako Bastion. Pozor na tu ulti. Ježiši Kriste, one shot, one kill. Hej, něco mě solí ze zadu, no. Máte... Šup. Nesolí už, to bylo vyřešeno. Netrefila jsem se. Tady to vede nahoru. Good job. A za rohem čeká Bastion, jo. Bepo. Jak netrápí. Hned za rohem, jo? Tam, v těch dveřích. Je tam. Pěkná. Byl. Ať mě ta zmrtvě. Minus mej, minus. Minus znamená, jako, že jsem nabila, jo? Jo. Už se pochopili. Jo. Tak, další dole. Fak. Přebijím. Zabil jsem zmrzlinářku. A někdo mě ničí. Kill? Co? Easy. Tak já jsem si dal kvadru teďka. Oh yeah. Já myslím, že jsme hráli hodně. Nice. Hodně dobře. Fakt jsme dobře. Prvotřídní. Germy měla one shot, one kill.